Před 20 lety jsme začali chovem ovcí. Začínali jsme asi na 100 hektarech. Postupně jsme se nám podařilo získat další půdu, takže dneska hospodaříme asi na 500 hektarech. Teď se nacházíme v Mitrově, kde je farma, kterou jsem kdysi před lety založil. Statek Mitrov. A zároveň se tady nachází naše druhá firma, to je Mitrovský dvůr, bourárna. Prodejná restaurace, která zpracovává produkty statku. A nejen našeho statku. Skot jsme začali i hned s Aberdeen Angusem, který jsme nakoupili první stádo od místního farmáře, pana Vařejky. Skot jsme vybrali, protože velmi dobře prospívá venku. Právě Aberdeen Angus nám přišel nejvíc vhodný pro naše podmínky. Stěhujeme dobytek po hektarových úsecích 100hlavé stádo přibližně jednou za 2 dny. V intenzivním růstu vegetace dokonce každý den. Obecně prosazujeme spásání jakožto nejvhodnější způsob udržování toho našeho nejcennějšího, to znamená půdy, a zároveň, aby maso, které produkujeme, aby obsahovalo to, co maso obsahovat má, to znamená, aby obsahovalo například vyvážený poměr esenciálních kyselin omega-3, omega-6, což dosáhnete pouze spásáním toho listu, té trávy. A jak šel čas, tak jsme se dostali k drůbeži. Začali jsme chovat nejdříve masní plemena a rovnou jsme se pustili do pastevního chovu, protože ten je pro nás klíčový. Inspirovali jsme se u farmy Joela Salatina Polyface ve Virginii v Americe, kde chová drůbež způsobem, který vidíte tady za mnou. To znamená v ohrádkách, které se každý den posunují. Ten chov má velký význam ze dvou pohledů. Za prvé svědčí tomu ptákovi, protože má každý den příděl čerstvé pastvy, což je efektivní pro jeho růst z hlediska krmení, protože 20% svého příjmu dokáže přijmout tu trávu a ten zbytek doplňujeme vlastním šrotem, který si mícháme z vlastního obilí. Ale zároveň je to rozumný způsob aplikace hnojiva do té pastviny, protože drůbež vyprodukuje v tom množství, který se v té ohrádce nachází, tam je asi 60 kusů, tolik dusíků, že by při opakovaným aplikováním na tom stejném místě došlo už předávkování té půdy. Takže na každém tom místě ta drůbež je za rok jenom jednou. Mají dostatek pohybu, zároveň jsou chráněni před predátory. Ta ohrádka je udělaná z smrkového, v podstatě odpadního dřeva, takže je lehká a ta ruční práce na jeden pen trvá minutu. Udělám si procházku, nakrmím to, naberu kyblíkem šrot a posunu je, tak mám zároveň tělocvik a večer nemusím do posilovny, no, takže je to výborný i pro zdravý farmáře, nesedět v traktoru. Doplňujeme druhově ten náš chov tak, aby jednak odpovídal poptávce toho našeho zákazníka, ale zároveň, aby vlastně jak ta symbioza dobytka s drůbeží, tak i další případné druhy, které vlastně doplňujeme. Já jsem nemluvil třeba o vepřích, kteří taky pomáhají regenerovat půdu, protože dávám tam, kde bývá zimoviště, aby mě provzdušnili vlastně hnůj, než ho sklidíme. Choroby nejsou z vícero důvodů. Každý, kdo ví něco o nemocech zvířat, tak ví, že venku ty nemoci ty zvířata nepotkají pravděpodobně, protože zaprvé, když se takhle často stěhují, takže není žádná koncentrace ničeho. Ale zároveň je potřeba říct, že koncentrace může vzniknout i na pastvině. Pokud máte centrální napaječku a okolo točíte dobytek, tak vám to moc nepomůže, protože pořád budou stát v rošlapaném hnoji celý rok ve stejném místě, takže různý klostridie, různý prostě bakterie, které napadají střevní systém nebo žaludek, vám můžou se množit dál. Takže je potřeba stěhovat i tu vodu, jo? Stěhovat prostě celý stádo tak, jak to je, aby ta půda si odpočinula, aby se prostě zregenerovala a aby mráz, případně sucho, vyřešilo tu sanitaci. Všiml jsem si na starých mapách spoustu rozvoraných cest, které jsme v podstatě obnovili, takže jsme třeba některé vesnice mezi sebou propojili tím, že jsme pouze doplnili ten chybějící kus, který kdysi družstvo rozoralo, aby si zjednodušilo práci. Možná si všimnete toho, že vzniklo víc mezí, takže je tam víc bažantů a zajíců. Nám to usnadňuje teďka i to intenzivní pasení, protože díky tomu máme ty úseky vlastně samostatný a dokážeme mezi těma jednotlivýma úsekama, těma cestičkama, které takhle vznikly, stěhovat ty stáda. Takže nám to velice zjednodušilo přechod na to intenzivní pasení a zároveň musím říct, že dneska, když procházím třeba tady tu oblast mezi Habřím a Mitrovem, tak jsem pyšnej na to, že je tam fakt 20 km cest, které tam nebyly, které byly zničený prostě za toho, řekněme, minulýho režimu.
nejenom, že hospodaříme certifikovaně bio, to považujeme za samozřejmost, ale my hospodaříme tak, aby ta farma udržitelně a správně působila, udržitelným způsobem působila na to místo, ve kterém se nachází. To znamená, my se soustředíme především na lokální zpracování a lokální prodej. To je to nejdůležitější, aby prostě potravina se zpracovala tam, kde vznikla, aby se nevozila po celé země kouli. Při výrobě výrobků zase musím říct, že bio je pro nás jakoby takovej základ. To bereme jako samozřejmost, že dodržujeme zákonné předpisy, které stanoví, jakým způsobem vzniká biovýrobek. Takže porážka je přizpůsobená tomu, že jednodušeně řečeno to zvíře, které je poráženo, tak na něho jiné zvíře nevidí, aby prostě nedocházelo ke stresům. Obecně na stres se hledí, dnes jste měli možnost vidět kuřata, jak probíhá ta porážka rychle, bez jaksi žádného stresu, žádných nervů pro lidi i pro tu drůbež. Ten základní proces té porážky probíhá, jak jste viděli, to znamená podříznutím té vepny v tom trichtýři, to znamená vykrvením toho zvířete. Následně ten proces děláme v tom prostoru čistým, denně vlastně sanitovaným, to je univerzální naší porážky pro všechny zvířata. Takže ta zvíře v podstatě přichází do styku jenom s vodou, ať už je to horká voda na spaření, potom škubačka, pak studená voda na schlazení a ruční práce, nůž a prsty. Jo? Nic jiného. Žádný koupání v chloru, žádný prostě tyhle ty věci, které jsou vlastně způsobeny v těch velkoprovozech tím, že to maso je kontaminované nějakým nepořádkem, protože to je na jednom pásu. My jsme chtěli poskytnout potravinu, která je zároveň opravdová, to znamená pochází z místních produktů, co nejvíc využije všechno to, co máme tady a zároveň nepoužívá žádnou potravinářskou chemii. Při získávání prvního našeho řezníka, to jsme před asi 15 lety jsme bojovali, protože mě všichni říkali, že to nejde bez rychlosoli. Dokonce tady byl názor některých vyhlasných kuchařů, že rychlosol používali již naši dědové, takže to jistě není nic špatného. Já jsem jim na to odpověděl, že naši dědové si mysleli, že pervitin je lék, jo? Takže jistě je potřeba se poučit z historie. Není všechno, co používali naše dědové, správně. Ale naši prapradědové rychlosůl určitě nepoužívali. Takže rychlosůl považujeme za velkou chybu a tak jsme chtěli dokázat, že to bez ní jde. Zjednodušeně řečeno, výrobek masný, který vzniká bez rychlosoli, musí vznikat za dodržení technologické kázně, dodržení teplot a času. Musíte mít k dispozici šupinkový led, ne studenou vodu, která se často používá na malých porážkách. Musíte mít k dispozici prostor, který je chlazený. To dílo musí vznikat z chlazeného materiálu a musí vznikat rychle v kvalitní mašině, která to nezahřeje. Pakliže dodržíte technologickou kázeň, předepsaný postup, tak dokážete vyrobit výrobek i bez rychlosoli. Dokážete vyrobit výrobek i barevný, protože existují způsoby, jak použít koření a sůl, způsobem, aby prostě jste dosáhli trošku zabarvení do hněda, do červena, a i bez použití rychlosoli a případně další chemie, protože rychlosol je taková nejznámější, dusitanová směs je nejznámější jed, který se dává do potravin. A jsou další dochucovadla, glutamon sodný, jo, další jed, který se nadužívá velmi v potravinářství z důvodu, že ve výrobku je víc škrobu než masa a tak dále. Takže my jsme rozhodně bez chemie. Okolo nás je prostor pro vznik spousty drobných farem, protože pokud to někoho bude bavit, i jako třeba při výdělek, při jiné práci, protože spousta lidí dneska pracuje z domu, tak když někdo začne chovat drůbež, tak u nás tu drůbež bez problému porazí, ať už pro svůj vlastní prodej, nebo dokonce my ji koupíme, pokud bude v biorežimu rádi a prodáme ji sami. To znamená, bude pasená způsobem, který tady každému rádi prozradíme, tak to je třeba dobrá ukázka toho, jak může vzniknout další malý farmář. Jo? To znamená, mladý farmář bez kapitálu si tady stůče z prkýnek prostě v ohrádku, nakoupí si 1000 ptáků a fik ho má za pár týdnů, de facto má 100 000 na účtě zisku. To všechno považuji za způsob, jakým prostě zachovat dalším generacím tu půdu ve stavu, v jakým je. A v jakým možná nikdy nebyla, teď posledních pár set let.